Proč nekrmit zvířata? To je velice zajímavá otázka. Pro někoho to může být takový úplně nepochopitelný. Proč by se nemohli krmit zvířata? Tady se to tak dělá vždycky, dělá se to obyčejně, vždycky se to tak dělávalo. Je to úplně normální, ty zvířata stejně potřebují něco žrát a tak dále a tak dále. Těch různých informací může být spousta. A já to vnímám tak, že pokud se jedná o nějaký zvíře, který je v ohradě, nebo zvíře prostě obecně, který někomu patří, tak je možné jej krmit pouze, jen a pouze se svolením majitele, kdy nám ten majitel řekne, co a v jakém množství je možný tomu zvířeti dát. A rozhodně není OK mu dávat cokoliv, včetně trávy. A možná si řeknete, co to je za blbost, teď to zvíře stejně trávu žere, takže to není nic, co by mu mohlo nějak uškodit, ale není tomu tak. Ať už se jedná... No dobře, můžou být různý druhy těch zvířat, ale pokud se jedná o poníky, koně a podobné zvířata, tak oni si velmi dobře vybírají, kterou tu trávu si utrhnou. Je pro ně důležité, aby si ji sami utrhli, aby si ji vybrali, protože v hrsti můžete nazbírat i trávu, která pro ně může být buď nějak nejedlá, nebo dokonce jedovatá. Oni si ji jsou schopní právě vybrat a nechávat tam třeba pryskyřníky nebo třezalku a tak, ale vy, když to utrhnete, tak je riziko, že to prostě sežerou s tou ostatní trávou, protože tam nemají možnost si to tak jako z té vaší hrsti přebrat. A tím, že to zvíře nemůže zvracet, tak ho můžete prostě velmi závažně buď mu způsobit prostě komplikace závažný, anebo ho můžete i zabít. A potom další věc, taky záleží na tom, kde a jaký zvíře prostě chcete krmit. A pokud to zvíře je na dietě, jo, že má vypasenou tu pastvinu a vy nevíte od majitele, jestli je to z toho důvodu, že zrovna prostě není čas to zvíře dát někam jinam, a tak je velmi pravděpodobný, že tam to zvíře záměrně, protože je právě na nějaký dietě kvůli třeba schváceným kopytu, nebo prostě jsou různý onemocnění, který vyžadují to, aby to zvířátko nemělo neustálý přístup k té čerstvý šťavnatý trávě, která je plná cukru. A takže je to prostě, jako kdybyste dítěti dávali prostě čokoládu a to dítě už by prostě lezlo doma po stropě a rodiče pořád nevěděli co a přitom kdykoliv, kdy čeká před krámem v kočárku, tak ho ostatní kolem jdoucí svou čokoládou, jo? Že to je prostě nekrmit zvířata, protože je to stejný, jako kdybyste krmili prostě děti. A pokud je to vaše dítě, pokud je to vaše zvíře, krmte si ho čím chcete. Pokud je to cizí zvíře, cizí dítě, prostě nekrmte. U těch dětí je ten příměr takový celkem, si myslím, jasnější. Byť jsou i tak lidi, kteří jsou prostě schopní cpát cizím dětem, nevím co, bombony, čokoládičky a tak, je to vlastně stejný jako u těch zvířat, že jako si tím kupujeme trošku té pozornosti a té roztomilosti, ale tohle prostě není OK. Není to v pořádku, není to zdravý. Myslím, jako ve smyslu, samozřejmě pro to zvíře nebo dítě, ale není to zdravý i pro nás, jako na úrovni té mentální. Prostě pokud máme tuhle tendenci, je dobrý to nejdřív zachytit a pořešit sami v sobě a ne ničit svoje okolí. Takže dítě cizí a cizí zvíře se nekrmí.